Je tlouškovačka s žiletkovým spirálovým válcem lepší než klasická tlouškovačka s nožovým válcem? A vyplatí se investice do spirálového válce? Jsou všechny žiletkové válce stejné nebo je mezi nimi zásadní rozdíl? A jaký je vlastně rozdíl v kvalitě opracování? Nejen na tyhle otázky si odpovíme v tomto videu. Ahoj! Já jsem z IGM a dnes bych vám rád ukázal rozdíly mezi žiletkovými a klasickými hoblovacími válci ve stolních tlouškovačkách v podrobném testu tří různých strojů. Žiletkový hoblovací válec je mezi truhláři stále oblíbenější, ale je to také velmi diskutované téma plné polopravd. Proto jsme se rozhodli vám udělat podrobný test, ve kterém vám ukážeme rozdíly v kvalitě opracování, spočítáme si životnost nožů a žiletek, změříme a porovnáme hlučnost strojů a ukážeme vám, že ne všechny žiletkové válce jsou to, co vlastně hledáte. Test provedeme na těchto strojích. První stroj je tloušťkovačka s klasickým dvounožovým válcem osazeným HSS noži. Druhý stroj je tloušťkovačka s žiletkovým válcem osazené HSS žiletkami. Třetí stroj je tlouškovačka se spirálovým žiletkovým válcem osazeným HV žiletkami. Hlavními výhodami žiletkových oblovacích válců by měla být dlouhá výdrž nožů a vysoká kvalita opracování dřeva. Pojďme si tedy ověřit, jestli to tak opravdu je. Ještě než začneme s testováním a porovnáváním kvality opracování, pustíme se do výpočtu životnosti nožů a žiletek. Ve stroji JET JVP12 máme dva jednostrané HSS nože, které mají běžně tvrdost HV10 okolo 600 což je vykresová stupnice pro měření tvrdosti materiálu. Druhý stroj má žiletkový hoblovací válec s 26 HSS žiletkami, které lze jednou otočit a opět mají tvrdost HV10 CCA600. Tloušťkovačka IGM PS33 má žiletkový spirálový válec s 36 tvrdokovovými žiletkami tvrdosti 1900 na stupnici HV10 a její žiletky můžeme otočit celkem třikrát. Tvrdokov je tedy třikrát tvrdší než standardní HSS ocel a vydrží tedy třikrát déle ostrý. Z toho tedy vyplývá, že nejdelší životnost budou mít nože ve stroji IGM PS33. Pojďme se podívat, o kolik to přesně bude. V porovnání s prvním strojem, který má jen dva klasické HSS nože, má PS33 žiletky z materiálu, který je třikrát odolnější proti otupení a navíc je lze po otupení ještě třikrát otočit. První stroj má ale v záběru na 1 cm prkna vždy dva nože, takže to znamená, že si otupení dělí dva nože mezi sebou. U PS33 jsou v záběru na 1 cm prkna vždy 1,5 žiletky, takže zde má první stroj 25% výhodu. Celková výpočtová životnost ostří je u prvního stroje 9x nižší než u PS33. Plus ale 25% výhoda dvou nožů. Takže sečteno potrženo. Výpočtová životnost žiletek u PS33 proti dvěma klasickým HS nožům je 6,7x vyšší ve prospěch PS33. Pokud tedy budete chtít s prvním strojem dosáhnout stejné životnosti nožů jako u PS33, budete do té doby muset minimálně 6,7x brousit nože, což znamená u dvou nožů při šířce 318 mm CCA 300 korun na jedno broušení. Dohromady 2010 korun. Konečně se dostáváme ke druhému stroji. Proti tomu má PS33 více žiletek, což je výhoda právě u většího překrývání žiletek přes sebe. Navíc jsou tyto žiletky třikrát odolnější než HSS žiletky druhého stroje, které lze otočit pouze jednou a ne třikrát jako u PS33. Takže suma sumárum, Žiletky ve spirálovém válci druhého stroje vám vydrží 6x méně. Plus navíc PS33 má 50% výhodu polovičního překrývání žiletek, takže celková výdrž nožů u PS33 je 9x vyšší. To znamená, že u HSS žiletek, které lze otočit jen jedenkrát, budete muset pro dosažení stejné životnosti jako u PS33 koupit 900 žiletek po 26 kusech. Což je při ceně této HSS žiletky v průměru 98 korun, celkem 22 932 korun. Tvrdokouvé ani HSS žiletky se totiž nebrousí, jelikož je cena broušení zhruba stejná jako cena nové žiletky. A navíc byste broušením zmenšili rozměr žiletky a ty by na sebe navzájem nenavazovaly a na ohoblovaném prkně by zůstávaly stopy. Dost bylo čísel a výpočtů. Pojďme se podívat na to, jak vypadá kvalita opracování jednotlivými stroji s různými válci. Jet JVP12L je má motor s příkonem 1,7 kW a hoblovací válec se otáčí rychlostí 10 000 otáček za minutu. To jsou poměrně slušné hodnoty, nicméně tím, že jsou hoblovací nože vůči ose posubu materiálu pod úhlem 90 stupňů a nůž tak vždy najíždí do dřeva celou svou délkou na jednou, vytváří nože velký odpor vůči motoru. Takže úběr tohoto stroje je maximálně 2,4 mm. Když se na výsledek podíváme proti světlu, můžeme vidět podélné stopy odhoblovacích nožů a suky v materiálu jsou navíc lehce vyštípané. Takto protáhlé prkno bude potřebovat vyspravit nebo předmělit suky a minimálně jednou přebrousit. Druhý stroj má příkon 1,8 kW, takže ještě o 100 W více než stroj jet. Otáčky mají schodně 10 000 otáček za minutu. Jeho žiletky ale také nejsou natočené do spirály ale jsou kolmok ose posuvu. Sice najednou do dřeva zajíždí jen 4 žiletky a ne všechny najednou, což snižuje odpor vůči motoru, je tady pořád problém s vyštípáváním suků s mírnými stopami po žiletkách. I materiál protažený v tomto stroji bude nutné vyspravit nebo přetmelit a poté ještě alespoň jednou přebrousit. Poslední je na řadě IGM PS33. Příkon motorů je tady shodný s předchozím strojem, tedy 1,8 kW. Otáček je tady o tisíc méně, takže 9000 otáček za minutu. Pojďme se přesvědčit, jestli to bude stačit. Tento stroj má jako jediný z testovaných žiletky natočené do spirály. Nejsou tedy kolmo na osu, ale jsou vůči ose natočené. To má své velké výhody pro kvalitu opracování. Když se podíváme proti světlu, vidíme, že povrch je hladký, suky jsou hezky zaříznuté a nevyštípané. To je právě díky natočením žiletek do spirály. Takže každá žiletka najíždí do materiálu postupně. Což nejen velmi snižuje odpor vůči motoru, ale hlavně to výrazně snižuje odpor vůči vláknům dřeva, které se tak postupně odřezávají a neodsekávají se jako u kolmých nožů. Čím více se sníží odpor nožů vůči materiálu, tím lepší bude kvalita opracování, ale i výdrž ostří. To už ale do našeho předchozího výpočtu raději míchat nebudeme. Závěrem si ještě můžeme změřit hlučnost všech třech strojů, protože se jistě často dočtete o tom, že žiletkové válce jsou velmi tiché v porovnání s nožovými válci. První vyzkoušíme stroj JET s klasickým válcem. Naměřili jsme 102 dB, to víceméně odpovídá hodnotě v manuálu, kde výrobce uvádí 101,5 decibel. Teď vyzkoušíme druhý stroj s žiletkovým válcem s kolmými noži bez spirály. Naměřená hodnota 97 dB je o 2 dB vyšší než hodnota v manuálu. Ale vzhledem k tomu, že zde nemáme laboratorní podmínky, tak to můžeme považovat za pravdivý údaj. Jako poslední změříme hlučnost stroje IGM PS33 s žiletkovým spirálovým válcem. Tady jsme naměřili 96 decibel, což odpovídá hodnotě v manuálu. Nejtižší byl tedy stroj PS33. O 1 decibel hlučnější byl stroj s žiletkovým HSS válcem, a na třetím místě skončil stroj jet s klasickým válcem. To jsou velmi podobné hodnoty. Vidíte, že oba stroje s žiletkovým válcem mají téměř stejné hodnoty hlučnosti, které jsou CCA o 5-6 decibel nižší než u stroje s klasickým válcem. Pokud jste čekali větší rozdíl, tak vás bohužel musím zklamat. Většího rozdílu bohužel u stolních tloučkovaček nedosáhneme, protože hlavním zdrojem hluku je zde motor, který je ve všech případech uhlíkový. Bezuhlíkové motory těchto výkonů a rozměrů se zatím nevyrábí. Pokud by ale šlo o klasickou oblovku nebo velkou průmyslovou tloučkovačku, kde je indukční motor, naměřili bychom u spirálového žiletkového válce hodnoty klidně o 20% nižší. To je k dnešnímu testu vše. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, klikněte na odběr nebo nám napište do komentáře a u dalšího videa zase někdy ahoj.